To bylo úplně jednoduchý, protože vlastně kolem mě byla jenom ta bajková komunita. Aha, jasné. Takže to ani nebylo na výběr, jako to hned vlastně, jak mě pustili z nemocnice, tak kámoši vzali normálně klasický kolo, posadili mi na něj a jezdili jsme z kopce, tahali mě nahoru. To jako bylo daný asi hned. Mountain Bike Podcast. Čaute, čaute. Ja som Juro. A ja Dášena. My sme Mountain Lovers. A vy počúvate MTB Podcast, ktoré hosťom je chalan, ktorý si aj po ťažkom úraze našiel spôsob, ako pokračovať v MTBčku a užíva si život, ako to len ide. Človek, ktorý sa odrazil od dna a nezostal na ňom ležať. Michal Kosík. Ahoj. Zdravím, dobrý deň. Asi si nemusíme vykať. Michal, ja mám informácie, že ty si z Plzne, tak na úvod sa ťa opýtam, aké pivo piješ? I přesto, že som z Plzne, tak ja pivo nepiju. No tak to si ma teraz dostal. Absolútne som nečakal takúto odpoveď, som myslel, že či ste veľkí pivári, takže všetci pijete pivo. V každom prípade, ja som sa teda díval na Trailforce, že čo sa vlastne v okolí Plzne jazdí a vyzerá to tam ako nejaká taká veľká čierna diera. Nič tam nebolo, žiadne traily, alebo len teda nechcete prezradiť ostatným, čo v Plzne máte. Tak jako oficiálního tady není nic, ale i legály se nějaký najdou. Tak jako asi jako všade v Čechách a na Slovensku. Ano. Pojďme úplně od začátku. Ako si se vlastně k bicyklování ty dostal? Já vlastně, my jsme jakoby celá rodina vlastně byli vedený ke sportu už s bráchou a táta vlastně byl velký sportovec. Takže my jsme neměli na výběr, takže jsme spíš zkoušeli různý druhy těch sportů. A u toho kola vlastně jsem zůstal. To mi bavilo nejvíc. A co tě na něm nejvíc bavilo? Tak na kole, to je prostě ten pohyb je něčím zajímavý, co mě upoutalo natolik, že je to vlastně sport, který mě ještě dneska pořád baví a pořád se učím něco nového na tom kole. Ja ten tvoj pocit plne chápem, len som mal takú otázku, že či bol to na to niečo špecifické, že napríklad adrenalín, alebo v tú dobu, kdy ja som začal jezdiť na kole, tak to v tom ešte žiadny adrenalín nebyl, i když možná už nejaký malej, ale to som bol malý dítě, takže akoby na kole si spíš užíváš. Mm-hmm. Jasné, si jazdil aj nejaké preteky, alebo to bolo čisto len také freestyle? Jo, jo, potom ako v pozdejším veku, kdy začali akoby nejaký závody, tak som skúšal něco. Pak přišly horský kola, takže jsem začal zkoušet taky ty cross country závody a podobně. Mm-hmm. A pak přišly velký kola, jakoby ty sjezdový se sem dostali a i ta disciplína se tady nějak rozvíjela. Tak jsem začal jezdit jakoby český sjezd. Mm-hmm. To mě chytilo nejvíc, tam už přišel i ten adrenalin a to všechno. Jasné, a mal si aj nejaké úspechy, alebo vždy to bolo viacej o tom, môžete baviť ten adrenalín? Ja som to ze začátku jezdil hodne ako freeriding, ja som i na tom kole jezdil streety a podobne a spíš som skúšel, co dokážu. Mm-hmm. Zviečovali sme skoky a rôzne veci, co sme si stavili s kámošema a podobne. A pak som jednou jakoby skúsil závod a byl som, myslím, asi 7. nebo 8. Mm-hmm. Na prvním závodu vlastně, tak jsem říkal, proč ne, že bych to zkusil, tak jsem pár těch závodů objel. Ale ten freeriding byl furt takový pro mě lepšejší. Já jsem neměl tu disciplínu na to a podobně. Ty skoky tě vlastně priviedli aj na akciu, po ktorej teda už nič nie je ako predtým. Vím, že o tom asi nie je úplně ľahké hovoriť, ale vieš nám teda opísať, že čo všetko, alebo čo sa ti konkrétne stalo a ako to celé prebehlo? Tam probehla hecovačka s kamarádem, kdy sme sa rozhodli, že sa prihlásíme na snowboardový závod, ktorý sa tady konal u nás na horách a to byl v tú dobu už myslím jeden z tých prvních slopestylů na snowboardu. Mm-hmm. Tak sme sa prihlásili, že uděláme exhibici na kole, že ty skoky budem dávať na bajku. A jasné. Vlastně jsme tam jako půl den stáli, oni vlastně jezdili nějaký ty kvaldy a tuto. Mm-hmm. A jak byla zima, tak jsem si na ten rozjezd trošku přišláp víc, než bylo třeba. Přeletěl jsem dopad vlastně skoro o 8 metrů. No ty kakas. A padl jsem na hrudník a okolo jsem si vlastně zlomil 8. 9. hrudní obratel.
a vlastně narušil míchu, což jsem zjistil až jakoby později. Já jsem jako měl ještě nějaký jako marný pokus vstát, protože jsem si myslel, že jsem si zlomil nohu. Mm-hmm. To je ve mně tak divně jako lousklo. No, ale to už nešlo. Čiže ty si počul normálne, ako to v tebe prasklo, keď si vypadol. Jo. No ty kokos. To je, normálne to už len keď o tom človek rozpráva, to je to fakt nepríjemné počúvať. Ako tak, že si vlastne si myslel, že to všetko je všetko v pohode. Že, no, že ja som si akoby myslel, že mám zlomený nohy v obě, pretože a jak som je necítil, tak mi to prišlo ako logicky v tú chvíli vôbec sem, ako páteř mi vôbec nenapadla. Mm-hmm. Ako když som padl akoby na břicho, než na záda. Čiže ty si padol na brucho a ten bicykel dopadol na teba. Ja som spadl na kolo. Na kolo, aha, jasná, chápam. Práve tým hrudníkem jakoby přes řídítka som si zlomil vlastne hrudní páteř. Uh-huh. Viem, že takto zostupom času určite si to miliónkrát analyzoval, že či sa dalo niečo spraviť inak. Možno keby si mal, neviem, chrániš chrbtice. To už není třeba analyzovať tohle vôbec. Uh-huh. Ja spíš od tej doby analyzujú další kroky. V bikingu, akože než si nieco dám, tak si to určite zanalizujú. Mm-hmm. Čiže vlastne máš pocit, že máš teraz väčší strach, ako si mal pred tým úrazom? To není strach, to si nemyslím. Nejaký respekt určite, ale myslím si, že dneska už jezdím hlavou. Veľa ľudí by tak po takomto úraze asi na ten bicykel zanevrelo, ale ty si to nevzdal. Bolo niečo, čo ťa konkrétne držalo nad vodou a prečo si sa k tomu bicyklu rozhodol vrátiť? To bolo úplne jednoduché, pretože vlastne kolem mňa byla jenom tá bajková komunita. Aha, jasné. Takže to ani nebolo na výber. Jako to hned vlastne, jak mňa pustili z nemocnice, tak kámoši vzali normálne klasický kolo, posadili mi na nej a jezdili sme z kopce, tahali mňa nahoru. To jako bylo daný asi hned. To je super, že máš takýchto ľudí okolo seba, ktorí ti pomohli a nenechali ťa tam vlastne niekde úplne samého. To je přesně fakt tak. Super. Za to jako jim nikdy nemůžu být dostatečně vděčnej za to, že prostě jsem poznal, že mám opravdu hodně kamarádů a přátel kolem sebe. Mm-hmm. To je super. Spíš přátel než kamarádů. Kamarádů je mraky. Presne tak. Ale tých skutočných, jasné, až toľko nie je a to je super, že takto práve so sebou ťahali. Nasledovala potom nejaká dlhá rehabilitácia, predpokladám, počas ktorej... Jo, ja vlastne akoby po úraze som byl nejaký 2-3 měsíce v nemocnici, pretože tam byly i iné komplikace akoby s nejakýma orgánama, ktorý pri tý nehode byly akoby pochroumaný. Takže tam jsem si pobyl nějaký 3-4 měsíce a pak mě čekala 6 měsíců vlastně rehabilitace. No. Mm-hmm. Kdy vlastně nějaká naděje, že ta páteř by se mohla dát dohromady nebo dostaneš nějakou možnost. Asi je to individuální dost. A teraz máš vůbec nějaké vyhliadky na to, ako by to mohlo být do budoucna? Je nějaká šance, že by si mohl znova chodit? To je určitě vždycky. Čiže nestrácaš nádej? Ne, to určite ne. Ja ako pořád rehabilituju, chci, ako cvičím, takže a i kdyby ako to zůstalo v tomhle stavu, tak bych chtěl to tělo, aby bylo v nějakým, čím bude starší, tím to bude pro mě horší, takže čím v lepším stavu bude to tělo teď, tím líp pro mě do budoucna. Neviem, či si videl, alebo či poznáš človeka, ktorý sa volá Marian Ligda. Áno. Je to chalan zo Slovenska. On handbiker? Áno, handbiker a on je v prvom rade asi skôr lyžiar. Presne na to, čo taký podobný film išli zo Slovenska na handbajkoch do Paríža. Mm-hmm. Tam presne opisoval všetky svoje problémy, ktoré má ako handicapovaný športovec. Že jednak, že to človek zdravý si a nedokáže predstaviť, že čo všetko je za tým. A on mal tiež veľké šťastie na ľudí okolo seba, že ho takisto brávali na hory a tlačili ho hore kopcom, aby on si mohol tie zjazdy na tých lyžiach užiť. A toto platí vlastne aj v tvojom prípade. Po tej dlhej rehabilitácii tvoja láska k bicyklom prerastla alebo dostala úplne nový rozmer a začal si rozmýšľať o nejakom projekte štvorkolky, na ktorej jazdíš aj teraz. Tak vedel by si nám k tomuto niečo povedať? Jo, to je celkem dlouhá cesta vlastně, jakoby, protože... No, kluky, máme čas, začne od začátku. Už tam na tom začátku vlastně, na té rehabilitaci, tak tam jsem se potkal, jakoby, tam už jsem měl kliku na lidi, protože jsem se potkal s vozíčkářema, který už jakoby na vozíku byli, nebyli čerstvě jako já. Mm-hmm.
takže mě učili ty správné věci, které jako v životě budu potřebovat. A tam už mě napadlo, že zase na tom kole chci jezdit. Takže jsme tak různě vymýšleli, jak to bývá, až najednou se nakreslilo na kus papíru taková divná čtyřkolová bugina a začalo se vymýšlet, jak by se to teda dalo zkonstruovat. Kdy jsem jakoby přes určitý weby jako zkoušel oslovit pár výrobců kol, kdy odezva byla jako téměř nulová, až se mi pak jednou ozvali dva kluci vlastně ze Zlína, bráchové šantaví, a díky tím vlastně to celý začalo. Čiže oni ti pomohli tu čtvorkolku jako pretavit z osna do skutečnosti. Přesně ne? Tak, přesně tak. Za prvý jsou šikovní jako konstruktéři, jeden v tu dobu ještě studoval vlastně, takže si to udělal jako myslím ročníkovou práci nebo něco takového. No super. No a vlastně jsme vyvinuli tu první buginu, kterou vlastně jsem měl ani ne hodinu a rozbil jsem jí. Protože jsem si jako naivně myslel, že to bude stejný jako na kole, akorát, že budu mít čtyři a jako první volba padl, tady máme takový malej gap. A úplně to nechovalo se stejně jako kolo, takže jsem to prostě rozbil, zbalil a poslal klukům zpátky a museli se vymyslet, jako zjistili jsme, že automaticky je třeba vymyslet jako konstrukční úpravu, protože to asi bude dostávat. Čiže ty si mal švorkolku, rozumím tomu, hodinu a zobral si ju proste hneď skákať nejaký gap. To sa trošku, vymýka s tým, čo si mi vravil pred chvíľkou, že si to už teda dvakrát rozmyslíš. Ale to zase souvisí s tým, že ja som na to jakoby 5 let čekal na tú buginu, kde ako od toho, kde ja som si usmyslel, že to chci udelať, do tý doby, než sa prevtelila ve skutečnosť, trvalo proste necelých 5 let. Mhm. Tak to je celkom dlhá doba, áno, to ti chápem. Jo, a ja som v tú dobu už akoby začal jezdiť na handbajku, jenže v tú dobu byl zase jenom silniční handbike, nebyl horskej. Jasné. A to je proste nuda, ale jako jezdil som na tom. No a pak prišlo tohle, tak byla jasná volba, že na tom chce zablbnúť. Jasné, no a dáš aj nejaké parametre, váhu, komponenty, lebo viem, že ty máš napríklad predné kolesa menšie ako zadné, máš tam odprúženie, asi to už je teda... A jakoby inspirovaný, ja som kdysi videl video z Ameriky a tam byl týpek práve na vozíčku a měl něco obdobného. A ta základní myšlenka vlastne je od nej, pretože to mě v době, když som byl zdravý, vôbec nenapadlo. Takže díky tomu to má vlastně vepředu 20-palcový kola a vzadu 24-palcový kola. A pak už jsme jako jeli vlastně trošku po svým. No. A to je vlastně každá ta náprava, u každé koleso je zvlášť odpružené? Alebo ako to, ano, ano. Ako to vlastně na tom jsem trval, protože vlastně kluci nechtěli, jakoby asi to spojit, protože konstrukčně jednodušší záležitost. Ale já jsem to chtěl mít nezávisle odpružený celý. U předku to bylo snadný, protože takhle se jakoby vyrábí auta, buginy, motorové čtyřkolky, takže to je jakoby snadný. Ale ten zadek není tak snadný, jak jsme si mysleli, že bude. No. A už máš teda predpoklad asi niekoľkú verziu tej štvorkolky, že teda nejazdíš na tej prvej, ktorú si hneď rozbil? No na tej prvý som jezdil ešte nedávno. Jo, protože vlastně ona furt jakoby držela, udělali jsme ji hodně variabilně, aby se to mohlo přenastavovat, zkoušet různý nastavení toho, ty jízdní vlastnosti, ale furt jsme lámali jakoby ty zadní kola, no. Priam jako, vlastně jako ráfiky alebo uchytiny? Jakoby to zavěšení. Zavěšení, jasné. Protože vlastně, jak je to nezávislé, tak je to, jako kdybych měl vzadu leftinu, vidlici, akorát to kolo je vlastně na tom rameni zavěšen zvenku, takže tam jsou asi jako nepředstavitelné síly. Lebo já jsem viděl, že ty na tom jakože celkom dáváš, že jdeš po dvou kolesách jako, a takto, že to... A to už zase musí jako ty výplety dát spíš tuto, to si myslím, že v tímhle ty místa se to jako úplně tak nekroutí. No. A koľko takáto štvorkolka váži? Ako to má vôbec váhu? Lebo... Ta nová verze, co jsme udělali, tak ta má kolem 40 kg. No, tak to je celkom pálka. Ale jako, když si to vemete, jako, tak to není zase tak dramatický, protože to je vlastně 4 kola, 4 tlumiče, 4 brzdy. Jo, když vemu ten rám, když takhle ho očešu, tak ten rám má třeba 6 kilo, 7.
A tie brzdy ti napríklad ako fungujú? Máš predpokladám klasicky dve páčky napojené na 4 piesty? No vlastne ten první pokus byl toho jednoho konstruktora, právě toho Petra, myslím Tatínek, vymyslel takovou rozdvojku, takovou rozbočku právě na dva třmeny na jednu páku. Za domáckých jakoby ještě ani ne na soustruhu, vlastně dva šrouby navrtaný. Takže to tak nějak začalo fungovat, pak to chvíli nefungovalo, takže kluci udělali takový klasický téčko a dneska už to funguje docela dobře. Mm-hmm. A hlavně jsme dokonce objevili, že Čína vyrábí brzdy Bengal a ty jsou už udělaný jakoby jedna páka a dva třmeny. Mm-hmm. A vlastně aké typy trailu na tom zvládneš, lebo vím, že teda ty jazdíš na té štvorkolke hlavně tam, kde jsou lanovky, alebo kde se teda někdo dokáže vytlačit, lebo to jde len dolů kopcom, to nemá vlastně žádné prevody ani nič. Jakoby s tím kámošem, co točíme videa, tak jako jsme schopni se dostat kamkoliv, jenom kvůli tomu, aby jsme si nafotili nebo natočili spot. Jasné. Ale jinak jakoby to primárně vozím do bikeparku, protože prostě je to naježdění z kopce. A tým pádom asi aj potrebuješ širšie traily, ako sú bikeparkové, asi nie je úplne nejaké sandláče. No ne, tak jak si lidi predstavujú, jakoby fakt sa vejdu na místa, kde slýcham, že sa nevejdu, tak i přesto sa tam vejdu. Jo, na single trail to určite není. No, to je pochopiteľné, keďže to má 4 kolesa a určitý rázvor. Takže v bikeparku jazdíš so štvorkolkou a na miestach, kde teda sa nedá dostať, sa vieš dostať sám, na handbajku, na ktorom tiež dávaš teda slušné bomby, čo som videl z videí na Instagrame. Super, díky. Jo, ten handbajk jakoby je ešte lepší o to, že vlastne dají sa na ňom dát určitý ty sjezdy, nebo nejaký freeride, je to niečím omezen samozrejme, ale jelikož sa na tom dá šlapat, tak sa dostanu de facto kamkoliv. Když jdu ešte s tým kámošem, tak tam, kde už přilnavost není, tak zatlačí a už jsme se dostali fakt jako na místa, kam bych se normálně na vozejku nedostal. Mm-hmm. To je super. A to je vlastně nějaký speciální handbike jako do terénu, alebo je to zase jo, nějaká vlastná úprava? Jo, to je horský, normálně jako sériově vyráběnej. Mm-hmm. Tam jako liší se to vlastně akorát, že já prvně vlastně mám handbike, vždycky jsem měl handbike z druhé ruky, takže nebyl postavený na mě. Mm-hmm. Takže teďka vlastně tu ten horský mám prvně handbike, který je prostě na mě, na moji velikost. A takže on není zas tak dlouhý, jako mývají kluci některý ty handbajky hrozně dlouhý. Mm-hmm. Mám tam vzadu velký kola, jako vlastně 27,5. A ta světlá výška toho rámu je třeba, já nevím, když plácnu teďka, nejsem si jistý, nikdy jsem to neměřil, tak je to určitě 25 čísel. Super. Vím, že například, když jsme spomenuli toho Maja Ligdu, tak on robí cez jedno občianske združenie rôzne zbierky práve pre takýchto ľudí, ktorí by chceli športovať, lebo nie je to úplne vlastná záležitosť kúpať takýto handbike alebo vyvinúť si vlastnú štvorkolku. Tak vieš nám povedať niečo o tomto, že ako to vôbec je finančne náročné, lebo cyklistika samo o sobě je úplne mega náročná na prachy. Takže takhle ta štyřkolka úplne ako, proto som dlouho jezdil na tom prvním modelu, pretože ja som si nevydelávam takový peníze, abych si dovolil utratiť 100 000 za kolo prostě. A více, samozřejmě. Takže na to první kolo já jsem si normálně vzal půjčku z banky, abych jako to kolo měl prostě. Takže to nebylo snadný, takže jsem ho ještě x let potom, co už jsem ho několikrát zdrtil, tak jsem ho furt splácel. V každém případě jste se minulý rok s Danom Bařákom, a.k.a. Pahilom, vybrali do Kanady. Ano. Na Dream Trip, z ktorého vznikol aj film, ktorý si pred pár dňami pustili do obehu. Povedz nám niečo k tomuto, že ako sa plnia sní, ako sa jazdí na mieste, o ktorom sníva asi každý biker? Tak jakoby nápad už byl hodně dávno, tam už jsem chtěl jet za zdrava. A teďka to vzalo díky projektu Podporujeme hrdiny, což je vlastně tady naše plzeňská firma, která vlastně i přesto, že to je biznis, tak má super myšlenku a dělá dobrou věc. A to jest, že jestli můžu teda to takhle říct. Jasné, nech se páči. Tak vlastně oni vyrábějí nealkoholický izotonický nápoj,
plný minerálu a vitaminů a z prodeje těch plechovek jde na transparentní účet vlastně 5 korun z každý té plechovky na podporu handicapovaných sportovců. Tak kľudne povedeš, je to názov toho drinku, nech teda spravíme reklamu. Se jmenuje Nero Drinks a je plno příchutí, takže doporučuji ochutnat. Díky tomu tak projektu právě jsme se, já mohl splnit ten sen a dostat se do té Ameriky, vlastně, nebo do té Kanady, pardon, a jet si tam zabajkovat a právě, jelikož v tom týmu je i Dan, tak za podpory dalších partnerů samozřejmě jsme mohli tenhle jakoby dream trip uskutečnit. Vím, že vy jste sbírali od lidí nějaké peníze. Ano, peníze vlastně, které jsme vyzbírali od lidí, nebyly na naší cestu. Tu my jsme měli samozřejmě hrazenou ze svýho. My jsme po lidech nechtěli peníze. Chtěli jsme tyhle finance na to, aby jsme mohli natočit ten film o tom, který vlastně můžete na netu vidět pod názvem Cripple Trip. My jsme natočili prostě video, kde jsme požádali širokou veřejnost, kamarády, přátelé, rodinu, Facebook, že jsme založili transparentní účet, na který nám můžou poslat jakoukoliv částku a tím podpořit to, aby ten film vůbec vznikl. Lidi byli naprosto úžasní a my jsme tu částku vybrali, tak jsme se rozhodli, aby jsme jim to nějak vrátili, že vlastně z nich uděláme producenty toho filmu. Všichni jsou vlastně napsané v titulkách, všem jsme poslali z Kanady vlastně pohlednici a tím bych jim chtěl ještě jednou poděkovat, protože byli úžasní. Super, je to tento crowdfunding, je velmi populární a je super, že ľudia podporí aj takéto perfektné myšlienky, takéto veci. Poznám ešte niečo o tom natáčaní, že ako prebiehalo, na akých lokalitách, kde všade ste si zajazdili, ako vás, dajme tomu, s tou štvorkolkou vnímali vo Whistleri, v bikeparku, kde ste boli? Jo, jo, to jakoby v tom bikeparku, tam sú na to zvyklí, protože tam jezdí právě ten místní, podle kterého kdysi já jsem do toho šel vyrábět. Jasné. Takže jako byli jsme atrakce samozřejmě, protože my jsme tam jako dva handicapovaní bydleli v kempu, normálně pod čirákem ve stanu. A byli jsme tam 3 týdny a tam normálně v těch kempech lidi jsou třeba 2 noci. Takže jsme byli taky jako exotí, teď vlastně ten štáb, ty kluci jako se hecli a normálně prospali ty 3 týdny tam pod širákem. A jako respekt jim vůbec. Takže a natáčení vlastně probíhalo celý vlastně ve Whistleru a ve Squamishi a pak taky ty přilehlý místa, protože my jsme primárně jeli jakoby do Whistleru. Do bike parku, kde sme vedeli, že ako sa bude dát celkem jezdiť i na tý bugine. Ja som teda videl nejaké fotky, že ste skákali ten známy taký ten Oakley. Oakley jump, jo, jo. Oakley jump. Zatím som tam jel ja vlastne. Aha, to ja som ako malej kluk měl doma plagát tu toho, nebo ako malej kluk, to bych kecal zase, ale měl som doma plagát tohohle skoku, myslím, že Wade Simons na ňom byl. Mm-hmm. Takže si takto splnil sen. Ano. A to samotné na A to samotné natáčanie v tom Whistleri prebiehalo, ako ste si s chlami dohodli, že táto lokalita je pekná, alebo toto miesto je pekné, že tuto ma teda niečo nafotíme, natočíme. No, my sme jakoby pár dní jezdili s Danem a práve sme si už jakoby ty místa vybírali, aby sme pak kluky netahali celý den, pretože jakoby to je mega kopec, tam to je jako na celý den výprava. To sa vyrazí ráno a jde se tím kopcem prostě dolů po těch spotech a museli toho nachodit mraky. Mm-hmm. Jasné, ja si to dokážem predstaviť. Vyvezú sa hore a potom zídu dole a zistia, že majú natočených 5 dobrých záberov a na taký film, a na taký film ich potrebuješ, dajme tomu 100. Přesne tak. Je treba točiť všechno. Mm-hmm. A aké máte napríklad odozvy od tých, od ľudí, od fanúšikov na ten film? No úplne super, úplne super. My sme i vlastne udiali v Praze předpremiéru takovou. Chtěli sme pôvodne jenom pro partnery, ale udělali jsme z toho nakonec otevřenou akci a i přes špatný počasí prostě přišla jako velká většina lidí a byli jsme celkem jako nadšený z toho, že s náma tu radost jakoby sdílí a vypadali, že se jim to jako líbí. I takhle jako třeba teďka jsem byl nedávno na kole s kámošem a potkali jsme chlápka, který to viděl v televizi a říkal, že super. Je práve super, že ČT to podporilo, ČT Šport, že sa to dostalo medzi
takú širšiu verejnosť, ako keď to vidie iba na tých cyklovéboch, že je to obrovské promo. Aj jakoby ten film je tak i natočený, že to není takový jakoby klasický bajkový video, kterých můžeme natočit mraky, ale bylo to jakoby takový to trošku poselství toho, že i s handicapem si můžeš splnit jakýkoliv sen. Mm-hmm. No to je super. Teda načotol si aj ten train gap, ktorý tam Pahil famózne vyslal. Tak povedz mi prosím ťa ešte o tomto, lebo to je taká vec, že to keď človek len sedí za monitorom, tak má zimom riavky z toho celého a on proste, že ako to on prežíval. Alebo no, podobné. Myslím si, že jakoby byl z toho docela nervózny, i přesto, že on nepřizná, on je dobrý, ale jakože je, víš co. Jasne, podporujete hrdinou, takže aj on je hrdina. Přesně tak, ale já myslím, že celý už to vzniklo těsně před tím odletem. Jsme se nějak sešli a on mi to tak jako mezi řečí jako prohlásil, že ten gap by chtěl skočit, ne? Mm-hmm. Tak to se mi v tu chvíli úplně jako zatmělo, protože za prvý je to fakt darda, i přesto, že to je legendární skok, tak je fakt velký. Tak jsem jako říkal, dobře, jako spolkl jsem pochybnosti a to. A jak se jakoby to vyvíjelo tam, vlastně najížděl ty fakt veliký skoky, jako skoky, které jsou daleko větší, než ten train gap tam skákal v tom parku, takže pak už jsem o něm vůbec nepochyboval. Ja Pahila chcem dotiahnuť takisto toho podcastu, aby som zase niekedy o tom porozprával bližšie, ale tak určite si ho tu raz sám vyspovedám, lebo to je taká vec, že to zdraví ľudia to majú problém skočiť, a keď som videl proste videa na internete, ako sa tam proste ľudia totálne dochrámali a skočí to vlastne s jednou nohou, ako má on, tak akože to fakt a na první človek dobrou. Nechápe. A na prvú šupu, no presne tak. A on to potom ešte opakoval, ten skok, či už si povedal? Ne, protože už on tam chyt na dopadu, myslím, o něco. Teď bych kecal, jestli kámen, nebo kořen, nebo něco, a něco poškodil na tom kole. A nevím, jestli pedál, jasný. Nebo... To on vám určitě poví. Takže si bol teraz jazdy v Kanade. Máš ešte okrem toho nejaký ďalší nesplnený sen, ktorý by si chcel splniť? No, ešte bych skúsil ako úplne něco extrémnejšieho, třeba, neviem, jak je to třeba v Japonsku, nebo nejaká takováhle země. Protože ty tam mají megalodížarský střediska. Tak by mi zajímalo, jak to vypadá tam s bikingem třeba. Tak to ti želám, nech sa ti teda všetky sny plnia. A na záver sa chcem ešte spýtať, teda, že čo, či máš nejaký odkaz, alebo čo sme nepovedali a oplatilo by sa? Odkaz, no nevím. Myslím si, že by si lidi, ať s handicapem nebo bez handicapu, měli plnit vlastní sny. To je asi nejdůležitější. Ja si myslím, že to je veľmi silný odkaz a týmto môžeme celé uzavrieť. Ja ti želám všetko dobré, aby sa ti tá prognóza s tým chodením podarila doviesť do úspešného konca. Ďakujem. Nech sa ti darí, drž sa, čau. Díky, ahoj, ahoj. A to už je z MTV podcastu naozaj všetko. Na našom webe mtnlovers.sk si okrem tradičného playlistu, ktorý pre vás pripravil Michal zo svojich obľúbených pesničiek, môžete kúpiť aj tričko z našej novej kolekcie Life Behind Bars. Život za rajdami. Uvidíme sa na trailoch. Tak čau. Mountainbike podcast.